Thragoth is free of your kind, demon. I am overburdened. Tady v této lokaci vždycky jde ve směru těch schodů. Tady těch. Takže pořád doprava nahoru. Nebo pokud nevidíte ty schody, tak ve směru tohohle portálu.
jsem někde minul ty tu poslední klec s barbarama, to nevadí. Jo, tady zase ve směru těch schodů. Vedli zase doprava nahoru. No, tady ty schody vprostřed. Ne ty krajní, to je jedno, kam ukazujou ty krajní.
Ona už spí? Dáme vanu? Dáme vanu? Tak ne. Nevím. Nevím. Buď v pohodě. Buď v pohodě. Radka tam na dovolený našla zásnubní prsten, to už ty tam nenajdeš. Už jsme jeli do Benátek na výlet. Tam taky musíme znát nějaký jména. Thank you.
good afternoon. Holy ground. Mm-hmm.